slunce, blhou si cestu. Papers jsme vlastně začínali úplně na stejně, to je docela zajímavá věc. Akorát, že kluci začínali v tom věku, kdy se začínat má, no a my jsme byli takový zombí, který prostě si vzpomněli na to, že v minulém století taky měli nějaký kapely a ještě asi nejsme tak starý, že bychom mohli něco zkusit. Měli jsme spolu první koncert, takže naše premiéry byly společný, to je parádní věc. Na to si vzpomínám, bylo to výborný. Úplně pro mě takový první impuls, kdy jsem měl velikánskou radost z toho, že jsou Wood Papers, bylo, když jsem 3 dny měl takovou toulavou po spodách a mezi tím jsem taky zavítal se do zkušebny. A tehdy jsem v tom cítil prostě takový ten můj milovaný punk, což nemyslím jako styl hudby, kterou samozřejmě dneska nejsou Wood Papers, ale cítil jsem v tom takový tu živelnost, prostě to, že ty kluci všichni do jednoho a zpěvačka, holka, chtějí prostě něco říct a že chtějí něco světu zahrát a něco ze sebe vydat. A to je parádní věc, no, protože třeba přímo tady na Strakonicku je strašně moc mladých kapel a není moc takových, u kterých bych to cítil, že prostě chtějí opravdu ze sebe vydat všechno a že chtějí té muzice věnovat to, co se jí věnovat musí, jestliže to má něčemu vypadat. Jako Back Paper jsou trošku jiná kapela, než co je třeba úplně moje srdce. Moje srdce je 3 členové, maximálně 4 a prostě pořádný nářez. A myslel jsem si, že nemůže fungovat kapela, kde je tolik lidí, což je pro mě velký překvapení a mám z toho radost, že tady kucí fungují v téhle sestavě. Nemám moc rád dechy v rockových kapelách a tady to zase, tady to perfektně funguje, takže to je dobrý. Pak mám takovou zásadu, že v kapele nemá být ženská nikdy. Tady to funguje, takže to je taky super. Takže potírají všechny takové ty moje předsudky, které, jak vidím, tak jsou lichý a perfektně to hraje. A nějakou třeba písničku, kterou máš rád nejradši, nebo? No, ku podivu se mi líbí docela ty anglické věci, no, ač jako zase, to další moje zásada zpívat česky v roku, tak mi se u vás docela fakt líbí ty anglické věci. No. Já nevím, třeba radím, že tak toho jsem viděl od začátku, kdy ještě Back Papers ani nebyli a byl jsem u toho, když si kupoval kytaru a když měl první kombíčko a viděl jsem ten vývoj. Paráda, jde to dopředu a já si myslím, že asi takhle by se dal mluvit o každém členovi té kapely. Nevidím tam slabý, hluchý článek. A to je dobrý, prostě když tolik lidí je v kapele a o nikom se nedá říct, že prostě bez něj by to hrálo stejně, tak to si myslím, že dobrý. No tak pro mě je to určitě nový, protože kdyby tady seděl někdo mladý, kdo stíhá současné trendy, tak vám řekne něco jiného. Ale já právě si furt jdu na tom svým starým punku a ten už asi prostě přežitej je. A pak když tadyhle vlezou takovýhle mladý kapely se stylem, jaký hrajete právě vy, tak já si myslím, že to je to, co dneska táhne a po čem jako lidi jdou. Myslím, že ten směr máte přesně tak, jak má vy. Já si myslím, že asi jako úplně hvězdná budoucnost vás nečeká, protože třeba moji milovaní Renci, tak ty se poznali v protialkoholní léčebně. To u vás je trošku problém, že jste parta chytrých lidí, který prostě studujou. To je tady trošku na škodu. Asi kapela, která by měla jako být úplně super a mega, tak si myslím, že to musí být trošku feťáci a trošku strskotanci. To vy nejste. Ale přesto si myslím, že to bude super.